Doufuješ, no? Půjde se starat, že tam bylo píčky, vole, do opíkaný klobasek, vole. Ty žubu, ajzle. Že nemáš benzín, toto ne, co, Ty kurva? vole, to je mará. Flexi, Gando, takové byste. To se nemělo stát. To teď vám nechtěl, rozumíš, to byl jediný, komu došel benzín. Došel mě, to šel konec. Olej, vole, nemá, benzín nemá, vole, číslo. To bude marat. Chlež mi dal naopak ten, vole, já mám furt dolů. Galda správně říkal. Pavlovi řeknu a udělal takové nálepky a dolej benzín, dolej olej, všechno kontroluji pravidelně. Já to říkal, že to se nemělo stát, víš to? To je marák. Nějaký triky, víš. Tu máš na boku triky, vole. Dobré, ty triky tu. Tu bych měl mít času. To je marák, Ještě jsme to jakožka hodíme ještě dneska. Tohle to se nemělo stát lidi. Teď cokoliv řeknu, tak